Zdravíčko dámy pánové, možná mě znáte jako Ergina, na této YouTube kanálu. Chtěl bych se vám sdělit pár věcí, co se týče mého natáčení a tak. Jsem s tím už nad tím přemýšlel nějakou dobu, co tady účinkuju. A pane bože, kdo to zase zvoní? OK. Změna plánu. Tohle jsem opravdu nečekal. VAT, neboli SVAT 19, OK. Tak co nám to poslali? Jestli to byla nějaká bomba? Ty vole. Ty kráso, tak to je horší jak maturita tohle. Papír. To jsem si vždycky přál tohle. No to je nádhera. A další! To je úžasný! Tohle už tak úžasně nevypadá. To je tohle. To je promáčknem. Táhnem. Dobře, tak to je chyba. Aha. Tohle dáme za tím stranou. Buffalo Wing Soda. Ochutnáváč! Ochutnat. No tak o tohle. Nejsem dost placená. No já taky ne, ale... Zdravíš, milé pánové, já jsem Ergin. Já jsem Klára. Čure, už jsem se, že to neřekneš. A tohle je... Tady to video na českým ani slovenský YouTube scéně jste vidět nemohli, takže teď poprvé koukáte na mý doupil. To zvrty. Jde, svádě to na mě. Vidíš, už se potím a padá mi knírek. To je problém. Jo no. Máme tady různý brčáníky, teda brčáníky, ale taky, ale. Máme tady sklenice, různé vody s různou příchutí. Máme tady třeba trávu, Gogo 1, Gogo 2. To 3. 3, 4, 5. Potom Lukáš má dneska narozeniny, tak jsem mu upekla dort. Tady. Jo, to teď je ono. Všechno nejlepší k svým narozeninám. A on máš dort. Oho! Vypadá kvěle. Ne, ty. To je těsný, zasraný knírek. Tak jo. Knírek mu spadnul. Jdeme na to. Narozeninový dort. Jo, je jo. Tak sladký, já ty narozeniny opravdu nemám, takže... Teď jenom si představ, jak ty lidi tam mažou to všechno nejlepší, ne? No to tady dojde, tak zbytek, můžeme dát pryč. Máme tady starou bábu, jmenuje se Melba's Fixins. Kdybyste náhodou nevěděli, co to za pití, je to pití, který si dáte, který si můžete koupit jenom v Americe. A je to pití, který nahrazuje různé jídla, pokud nebudete mít čas udělat dort, tady máme. Ty vole, to šumí. To se mi nelíbí. To voní, ochutnej to, ochutnej to. Čumí si. Okay. Hej, on to voní zvláštně. Já první. Nečum na mě. Je to se asi taky. Na to ti mě. Jo, ne, no. Ty bubily? Já nevím. Mám pocit, že se na to dort zkazil. Chutná jak ten krém. Fuj. Ty fakt je to sypání a... Jako pít se to nedá, ale... Ne, ne jako ten... Když byste neměli už vůbec žádnou vodu, mě byste okoužit, tak to jako vypijete, ale... Ne, ne, vypiju to, je to, ne, je to fakt nechutný. Pošlejme jim to zpátky. Jo, pošlejme to zpátky, co jste nám to poslali, ty vole. Od kde dort šumí? Tady se píše USA! Což je dobře, ne? Takže, aby se nám ten dort neskazil... Na příští narozeniny. Tak, a tady ty něco vezem z Gogova sbírky. Fuuu! Co jsou to za
dostal? No tak ty jsi... Carrot cake. Mrkovej dort. Pro vaše chutě. Já bych řekl, že ten mrkovej dort bude dobrý. To by měla. V čeho se čumí? Ne, proč ty dorty pořád čumí? O, ty vole, to je nějaká vodňavka, to je nějaká voná svíčka. Je mi taky čušat ještě. Ne, bylo to fakt oní, ale... Jako... Počkejte. Já jdu na rande, víte? Teraz. Sakra! Z mě se tady bylo dort! Carrot cake soda. Jdeme na to. Co si budeme povídat? Je to mnohem lepší, než tamhle ten hnusný dort. Víš, my v Americe umíme pořádný dorty. Ale to nechutná. Ty mám to, že ty jsi udělala úplně magii, ty vole. Co to říkáš? Že to nechutná jako mrkev? Ani to je nechutná, ani to jako mrkev. Slyšíte to? Správný názor, taky si... Je to chutná to jak voňavka. Ne, ale fakt vůbec to nemá... Jo, že by si ji nikdy jedlo. Dopil. Je mi blbě. Mě to hrozně blbě. Žalodej si myslíš, že jsem si dal něco chutného a hmotného. Jsem si tomu čuknul a ten mozek prostě s tím žloutkem. To bude dortíkem, ten už tak dlouho neměl. A pak ta voda jenom. Šajze, ty kojo, co to je? Ach jo. Můžeš vytáhnout další pití? USA? Oh shit. Já jsem fakt zvědavá, protože je to tráva. Ingredience. Tráva, pampališky, tráva. Pampališky. Jsem tady nějaký hovno. Bacha na to víčko, to chci. To je behustý víčko. Rocket fist. Pij. Co pak? Byla tam hlína? Zakřičkala ses? Fuj! Takže to bylo hovno. Hej, ono to voní ti fakt divně. To je kyselina, ty vole. Travnatá. USA! Teď počkej, moment. To je nějaký divný. Jdeme to testovat trošku reálně. Jo. Olej. Fuj. Fakt, že jo. On to fakt chutná jako mě. Proč jsi si to brčko to chtěl? Já jiná nevytáhnu ani. A jen pabrčku. Ty hajzel! Co to bude? Máme tady peaches and cream. Což znamená, že to tady hrozně lepí. Ne, znamená to broskovej koláč s krémem. Náhodou broskovej koláč s krémem musí být fakt dobrý. To říkám, jeden z těch nejlepších. Náhodou všechno musí být dobrý. Říkám, jeden z těch nejlepších. To musí být nejlepší. to fakt voní. Já si to čuknu. Tak. Já to bych ti jdeme na pochutná, budeš. Jdeme na pochutnávku. Nedokážu si představit, že bych tady to vyměnil za jídlo. Tak jde. Je to takhle. Ty vole. Já jsem čekal, že nevím, jak ti to chutná. Je to takhle. Hele, víš, co mě jen tak napadlo? My tady pořád otvíráme tu babičku. Co kdyby jsme taky otevřeli? Děduška. Mám vycvičenou mouchu, ty vole. Dobrý svině.
Dědoušek? Dědoušek. Proč je to děda, tyba? Tak je Lenin! To je Lester. A tady to je Melba. Melba a Lester. Je úplně blbě, je úplně fakt. Jmenuje se to Bacon? Bacon. Slanina. Ne, bacon. Bacon. Bacon, co to smaží? O, jak to, cítíš to? Tu slaninu? Povez, slanino. Hele, vidím je do duše, pozor. Ty vole, ti to úplně mokré už. Ty vole. Dej ti na mě, jestli jsi opravdu vypila. Fuj. Ježiši, že to máš ještě nejsou vajíčka. Ty vole. No dáme kentus. Tvé. Trase, já jsem viděl, jak jsi tady prvila. Já tě viděl. Sejná, víš co? Mě bolí břicho. Sejná, víš co? Mě bolí břicho. To jsem na řadě já, viď? Takže zase něco z Gogova sbírky. Zkus hádat, je to Melba nebo Lester? Lester. Ano, je to Lester. Jinže tohle je... buvolí maso. To jo, ale no, to možná není buvolí, ale bizoní. Křídlo, bizoní křídlo. Nebo buvolí, bufalo, buvolí. Ty vole, teď nevím, co to je mimo teď. Brr. No tak to je lajnus. No tak samozřejmě, v životě jsi neměla na jeden chod tolik, toho, tolik jídel. Takže pane, to se u nás nejí, jo, takže první jídlo. Víš, originál, bocha. Jo, je to originál, haha, bacha ty vole. Nahoru, nahoru, pojď, pojď. Ty vole, fuj. Klady, to je pálivý. Co to říkáš? Je to ostrý? No! Že to je ostrý? Ty vole, to je moje pití. Ty vole, proč bereš zrovna ten nejvíc hnusný? Ranch dressing soda. Neboli tatarská omáčka. Víte na TNCZ. Tak to otevřím, je to tvoje. Pití. To smrdí jak z vratky. O fuj. Ty vole, to je úplně nechutný. Vole! Ty jsi mě vypila pití. Kláru, ty vole, dáš je pro ty pitička, nebo se neznám. Už ani nevím, jak se jmenuju. Tak jo. Jdeme na test. Fuj! Že se napij, fuj! Ještě si nap. Proč to tak je nechutný? To nebylo pomenutý, to byl fakt multivitamin. A to byl fakt nechutný ten dressing. Víš, můžu si mluvit. Já už nechci. Tady to víčko je pro suprový. Peanut butter and jelly soda. Neboli oříškový máslo. To bude arašidový máslo. S toastem. Znova z USA! Ej! Je... Proč tak smrdí? Co děláš? Jsi můj mluvčí nebo co? Tak já jsem můj mluvčí. To je hnus. Je to fakt hnus. Vůbec to nemá nic společného s tím, že to je oříškový, ty vole. Je to fakt nechutné. Obávám se, že si tyto asi budu nosit do školy. Když je to pak hnusný, dá se to pít, je to osvěžující. Jsem tvým mluvčí teď já. Tak co myslíš, bylo to dobrý? Mluv ale něco, řekni něco. Tia, baby.
Já, čia, jak to říkáte? Čie, pejpy? Tady pozdrav. Je. Jsi se něco ptal, ale... Na co? Já ti to chutnalo! Tak, už nás bývá poslední, 9. Co pak to asi bude? Je to červené. Má to obyčejné víčko. Ah, dostal! To je moje pití, hajde. Šajze, vypadí. Máme na tebe pětíčko, ale můžeme se to použít. Vole! Je to červené, má to... No, to víme všichni. Obyčejné víčko. Je to od Melba Fixin. A je to z USA. USA! Máte kód 48-34. To jsem potřeba nevědět. 494. Ještě je tam 72. Aha. Strawberry and cream. Tak už to zvolíš? Jo. To je prostě věc, který se najíš a zároveň ji napiješ. To je ideální. Ne? Je to mi teď dělá pořád to jídlo. Tak co, chutnám ti to? Ne. Ne. Já se vůbec tam. Ale voní to, ale. Je to smrný. Voní to. Voní to vyteklo. Ale. To. Nechutná to. To vyteklo na krajčas. Chceš do toho zdát ještě tohle? Fuj, to je nusný. Dobrou chuť. Dej mi něco jiného. Ne, dobrou chuť. Víš co, máme jiný nápad. Dobrou chuť. Napij se, ale. Tak, segra, co ti nejvíc chutnalo? Tak asi nejvíc mi chutnalo to... Brzkový, vej? Peaches. A co ti nejvíc nechutnalo? Tráva. A ne, měním. Nejvíc mi nechutnala tatarka. Jo, to mi taky, ale. Tatarka, ano, přesně tak. Každopádně, budu rád, když nás podpoříš lajkem a odběrem, protože tady to video, tady jsme si prostě museli protrpět, aby jsme tady to udělali pro vás. Protože až si tady to budete kupovat, tak budete nejen šílený, ale docela i odvážný. A abyste věděli, do čeho máte jít. Takže každopádně doufám, že se vám to video líbilo, pokud ano, můžete zanechat like, koment, odběr a doufám, že se uvidíme v dalším videu. Mějte se krásně a čau!